Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a tentokrát s novou sérií ze hry Stellaris. Vyšlo nám nové DLC, které se jmenuje Overlord a vyšlo teďka co 12. května, je za 20 euro, takže to je jedno z těch větších DLCček. Spolu s ním vychází nová verze hry, respektive update, patch aktualizace 3.4, která přináší taky spoustu věcí, DLCčko přináší spoustu věcí, více jak polovinu z toho vůbec nevím, co přináší, takže nechtějte po mně nějaký seznam, že vám tady budu vyříkávat všechno, co je novýho, od toho jsou patch notes někde na Steamu nebo na forech od Paradoxu. Já si to stejně nepamatuju a tak nějak většinou na polovinu věcí přijdu až časem hraním. Každopádně máme tady novou sérii za Zedarianskou teokracii, co je zásadní v rámci DLCčka, tak je, že přidali 5 nových originů. A já si vybíral ze dvou originů, když jsem zakládal tuhle rasu, a tím prvním byl origin pro Hive Mind, to je takový jako specializovaný origin pro Hive Mind, kdy tam se trošku víc hraje s flotilama, mají nějaký negativa, respektive minus 50% k všemu možnému, ale pak máte nějaký speciální lodě, který k té flotile můžete přidat a zase se vám to vyrovná, a pak můžete postavit speciální budovu v rámci stanice vesmírný a to vám přidá zase bonus, takže to taky komplikovaný, vypadalo to zajímavě, plus se tam dají dělat ještě další nějaký věci a za Hive Mind jsem nějakou dobu nehrál. Tak jsem si říkal, že to ale pak mě nakonec zlákalo druhá moje, no, možná spíš první volba. A to byl origin z Voidwalkrama, takže my jako rasa Zedariáni, jako Zedariánská teokracie, to jsem zvolil schválně, protože my jsme fanatičtí spiritualisté a jsme xenofilové. Siviky máme policejní stát a priesthood, to kněžství nějaký. Jsme oligarchie, ne, diktatorial jsme nakonec. Tak. A proč takhle? Protože fanatičtí spiritualisté, protože Unity vládne od 3.3 Stellaris, takže to je extra důležitý. Za prvý, za druhý, já tam mám nějaký achievementy na posvěcený světy, tak Deus Vult, tak to bych docela rád dodělal, a to je náhoda, potřebujeme Fallen Empire, spiritualistický. Xenofilové, to se hodí na spoustu dalších populace, ta populace je na prd. Teďka, nebo ten růst, ale on se zlepšil teďka v poslední době asi. Policejní stát je super v tom, že přidává stabilitu a produkce Unity je i z těch pracovních pozic jako Enforcer, Telepath, ale hlavně Telepath. Protože proč? Protože jako Origin Voidwalker, jako rasa, která má tenhle Origin, my máme latentní psionické schopnosti. Trait té rasy, což je naprosto plus 5% k výzkumu, ke všem, a plus 5% k energy kreditům. Paráda. A mnohem rychleji rozvineme celý ty psionické schopnosti, takže to bude ještě mnohem lepší. A já mám taky pocit, že u některých už se nám dostávají, to je třeba tady patriarcha Christian I, náš vládce, psychic, takže ten má influence plus 0,5, 10% ethics attraction, takže to je skvělý. No a pak máme exalted priesthood a to nám umožní dělat vysoký kněží a z nich je taky Unity. Takže Unity teďka budeme produkovat, nebo produkujeme docela ve velkým asi relativně, nebo takhle. Já se to snažím všechno minmaxovat tady, to mě na to mě neužije, takže rozhodně by to šlo líp, ale není to špatný. No, tady jsme se teďka rozšířili Zedariánská teokracie. Super je, že tady máme hnedka Mongoly, tady máme barbary v podstatě, takže to je paráda hnedka na hranicích, to jsi si přál. Druhý kontakt jsme učinili tady, tady taková dlouhá dálnice, která nevede nikam, tady je slepá,
tady slepá, tohle celý je takový zaslepený, takže to je super. A takže já potřebuji zabrat tohle z toho ještě soustavu Intor, která má megastrukturu. Je tady zničená mega art instalace, plus je tady ještě naleziště archeologický, který bych rád nalezl a už tam jdu stavit, už tu zabrat, takže to bude moje, tohle ještě musím prozkoumat. Tady myslím, že zkoumáme anomálii, ano, tady to prozkoumáváme, doskoumáváme, tady děláme co anomálii, výborně, myslím, že nikdo se jako nenudí, teda kromě vás, pánové. Mně chybí totiž influence takhle do začátku, tak tady postavíme tyhle ty věci a další konstrukční loď se nudí tady, tak ty se budeš muset, ne, nebudeš se muset nudit. Pošlu tě sem, ale prvé mi uděláš třeba jenom tohle, pošetříme minerály, nemám minerály, tak. Tady máme hrozně nízký amenities celou dobu, to je problém, že já tady prdnu asi holodivadla, který mají entertainer joby, pracovní pozice, kterými budou produkovat trošku unity, ale hodně amenities, tak to tam dáme. Máme celkem 4 planety, jednu teda základní, což bylo docela velký štěstí. Já mám nastaveno, že mám mít 2 zaručený obyvatelné planety, což máme, ale ještě jsem našel 3. kousek a tady kousíček je 4. Takže to je super. Plus tady je další, která se teda jako pro mě neví dobře, ale máme tu spoustu planet v okolí, který můžeme postupně nebo do budoucna terraformovat. Takže máme 1, 2, 3. A tady jich je další, tady jsou další 3, to je 6. Tady je další 7. 7 planet. A kdo ví, jestli třeba tady ještě nebude nějaká planeta. I když u černý díry nějaký pocit, že v soustavách s černou dírou nejsou planety. Ne? A tady možná taky není. Tady možná bude ještě třeba planeta nějaká, kdo ví. To musíme ještě všechno doskoumat. No, tady jsme zablokovaný, tahle soustava, tady jsou améby, tady je spousta améb. Tady mě taky něco zablokovalo, už nevím, co to je, takže to musíme to dokoumat. My jsme, genetický kliniky, to bude super pro růst populace. Tu psionickou teorii tady máte už od základu, tuhle tu technologii, takže to se dá dokoumat nebo vykoumat. Já mám pobalej výzkum teďka aktuálně, takže to bude to není moc rychlý, jo? To je 105 měsíců, to je strašně nadlouho, takže já to pravděpodobně teďka udělám, že hodíme jídlo asi. Zatím to uděláme takhle, tak potřebuji zabrat tohle, pak vojensky, asi by bylo záhodno teďka už začít vyrábět nějaký lodě možná, abychom se někudy probili, takže uděláme 20 flotilů do 20, to jsme vylevlovali, zrychlíme to, construction complete, co jsme to postavili, výborně, a je to naše, a tady jsem chtěl přesně poslat tu loď, jednu, kterou, tebe, až to dokoumá tu anomálii, tebe za chvilku, tak bude zkoumat zde. Ještě by mohla projet tuhle soustavu a případně zabereme Latoros. To je takový dobrý bod, protože pak budeme mít, on, než se probije vůbec k nám do třeba sem, tady je to takový bohatý, tak bude muset projet přes tuhle a přes tuhle soustavu, což je hodně soustav. Trosky na asteroidu E9R845 jsou pozůstatky plavidla, které patří nyní vědci, který je jako trosečníkem na Dorokina. On se jmenuje Dorokina, tak. Trosečník Dorokina. Ta se identifikuje, že patří do neznámého alvanianského druhu. Z těch trosek nějak se jí podařilo kontaktovat Etoga, našeho vědeckého důstojníka, který je na palubě lodi Kagasulch a žádá o záchranu. Vysvětluje, že její srážka byla z důvodu chyby navigačních senzorů a že nebyla schopna tento asteroid opustit po několik let. Několik let tam je. Tvrdí, že má vědecké znalosti, nebo že její vědecké znalosti jsou jako hodně na vysoké úrovni, že se nedejí srovnat s nikým. A že by byla skvělým
skvělým zdrojem pro nás. Což dokazuje na tom, že vůbec dokázala přežít. Tak, může se k nám přidat, anebo ji tam necháme. Když tam necháme, tak máme, tak se můžou stát dvě věci. 50% šance, že Etok získá trait Adaptable, což mu přidává asi 5% zkušeností, anebo získá Paranoid, což je minus 5 Research Speed, Anomaly, minus 10%. OK, tak jo, tak ji přidáme. Máme novýho vůdce. Tvrdý člověk. 40 let, Research Speed 10%. Anomaly found. To nechte zatím být. Počkej, koho máme na tom? Ještěra, máš 5%. A ještě ne. Možná budeš odejít. Sdílené vidění, ano, my jsme odhalili na soustavě Gamma Draconis interdimenzionální trhlinu, ona tady asi není vizuálně vidět, která nás spojuje s jinou dimenzí, kde je stejné zedarianská, kde je stejná zedarianská teokracie jako ta naše. A sdílíme... Počkej, tohle je něco jiného. OK, to je něco jiného. Ona sdílí technologie. Ale ano, tu trhlinu tady máme. Já myslím, že to je ta trhlina. My sdílíme hlavně obchod. My spolu obchodujeme. Já myslím, že jsou tam nějaký výzkumy. Asi ne. OK, to nevadí. To jsme vykoumali. To nám dala. Ona nám dala víc věcí. What? Ona nám dala tohle? Oh my god, Defense Grid supercomputer. To je super, takhle brzo, 20 tisícový výzkum. Oh my god, to se vyplatí ty bláho hnedka takhle zachránit tu vědkyni. Problém je, že stejně nebudeme moc do těch Defense Gridů dát tolik platform. To je jedno. Tak, já jsem udělal první expanze, první tradici, jsem dokončil, perk máme Technological Ascendancy, což je 10% Research Speed, klasika, super. Pak tady mám rozdělanou Discovery, což teďka ty věci, které tam jsou, mě úplně nějak jako nelákají. Prosperity je lepší v tomhle asi ohledu pro mě teďka. Building, Upkeep a District Upkeep mi ušetří docela dost zdrojů. A i tohle o 10% mi to ušetří náklady na stavbu budov a distriktu, což udělá kolem 30, 40, 50 minerálů na budovu, což je slušný. A zrychlí to stavbu, což ani nepotřebuji, nebo rychlost stavby tolik. No, já bych možná zatím dal tohle, uvidíme. Teď jdeme docela rychle, ty. Kolik máme těch lodí? Musím upgradeovat taky. Jdeme docela rychle ty, jak se jmenujou, tradice, takže to je dobrý. To máme v mínusu, to je v pohodě. Máme, tak mi postav tohle. Jo, tady jsme našli tu vědkyni, ok, na Rubizu. Výzkum novej, 20% technologie. Furt tady mám destroyera, to mě štve trošku. Ale co se dá dělat? Ten nový tohle, Planetary Defense Hangars. Ten nový. Máme tohle, vyzkoumáme to. Já mám spoustu tady těchto z těch situací, nebo situace je nová mechanika ve hře. Možná, jestli na ní narazíme. Už jsem jednu měl, úplně jsem to ještě nepochopil, tak uvidíme, jak to bude probíhat. Já taky, jako Voidwalker, můžu kontaktovat enklávu Knowers of the Shroud, to jsou naši učitelé, kteří nás vedou ve snech. Tam je docela hezký příběh, je to na streamu. Mimochodem, vše to začalo na streamu, no? Takže na Twitchi je záznam streamu, kde jsme vytvářeli tu frakci nebo tu rasu a úvod příběhovej tam je trošku, takže to se tam překládalo všechno a tak dále. Takže má zájem, může se kouknout na streamu. Tak vy se můžete ptát na různé věci. A oni vám i dodají lídry asi nějaký. Jenže proto stojí influence. Já nemám influence teďka na zbyt, takže zatím to dělat nebudeme. To stojí energy kredity a influence. Energy kredity v pohodě, ale influence já potřebuji na zabírání soustav teďka aktuálně. Ještě tady potřebuji tohle co zabrat. Tak, Void Unclouded. The Void Clouds.
Jakmile zedariánští astronomové věděli, na co se mají zaměřit nebo co hledat, našli stopy Void Cloudů všude. Byli sformováni na úsvitu stvoření a stáli a hleděli, jak hvězdy byly rozsvěceny a jak mladé planety byly formovány. A nyní plují při nějakým kvazi jako vědomí. Ne, jakože se to tak nějak sotva vědomé aglomerace nějaké hmoty z nejranějších hodin času samotného, blablabla. OK, co nám to udělá? Buď to si můžeme dát modifikátor, že máme plus 33% poškození vůči ním, což je sice hezký, ale je to velmi dočasná věc, že jo? Protože my je porazíme tady a pak co? Pak už nikde nejsou v podstatě. Jo, tak nebo občas na nějaký narazíme. Tady myslím, že ještě Void. To tady Void Cloud. OK, 33% abych ho porazil. Dobrý, k čemu mi to je ve výsledku? Můžu si však dát tohle z toho. Void Loops, což je modifikátor, který dostanete do konce hry už. 10% physics výzkum. Já už jsem si takhle vzal Crystal Focus, máme 5% výzkum, teď máme tohle, 10% výzkum. Pecka. A dokonce máme ještě tohle, co jsme dostali z jednoho eventu. To bylo na 50 let, myslím, že 10% Unity. Je super. Takže, my potřebujeme ty korvety. System survey complete. Nová mechanika je taky tohle z toho, konvertovat na žoldácké enklávy, což úplně ještě nevím, jak tohle z toho funguje, takže to si možná třeba někdy vyzkoušíme. Hele, co ty tady... Hele, anomálie, super, tak to vyzkoumej. Co ty? Ty zkoumáš. To bude za chvilku hotový. Wow, tady je velká desítková anomálie. Tak zatím zkoumej tohle sto. Judský křižník, výborně. Pozůstatky judského křižníku byly nalezeny na orbitu kolem Sanach 2a. Zdá se, že padl za oběť palbě zbraní, ale vzhledem k extrémnímu stáří je těžké si být jist. Nejsou zde žádné indikace, že loď byla vybavena FTL pohonem, musela tedy cestovat mezi hvězdami pod světelnou rychlostí, nebo pod světelnými rychlostmi. Tak, to doskoumáme, výborně. Tady máme ještě spousta anomálií. Tohle bych potřeboval zabrat kvůli té planetě a kolonizaci. Tady si hezky dáme výzkum. Já jsem tomu dal celý, já jsem nevěděl, jak je to tam rozdělený. Kriminalita je tady velká. Jak by tam má Draconis. By mě zajímalo, proč. Proč je tady tak velká kriminalita? Criminal Syndicate Branch Office. O, oh, on mi tady udělal Criminal Syndicate. To je svinucha. Počkej, oni jsou kriminálníci. Oh no. Takže já budu mít všude kriminalitu asi velkou do budoucna, co? Ty vogo. No to nevadí. My totiž máme jednu super budovu, která se nám na to hodí jako kompenzace. Psycorps. Protože ta dělá ta dělá jenom telepaty. A to nevadí, ale telepati snižují kriminalitu. OK, pecka. Jenže já to ještě nemůžu dělat. Já potřebuji mít Planetary Capital, což potřebuji mít aspoň 25 populace a hlavně mít vyzkoumaný vůbec to Capital, což nemám. Takže mi to teďka předplatní. Takže jediné, co tady můžu udělat, je... Precinct House. Což mi aspoň bude tvořit stabilitu. A myslím, že přidává, co to je? Obrana, Unity, OK. A jo, se dá dělat. Většina asteroidů byla laser chiseled, to je jako vytesána laserem s velkou přesností do podoby malého zedariánského chrámu nebo velké svatyně. Svatyně těm untold, jako nevyřčeným nebo něco takového. Velká nebo untold, možná je to normálně, je to jméno. Asi jo, možná to není jako untold,
jakože anglicky, ale Untold, jako jméno nějakého starého boha, protože je to velké nějaký božství nebo nějaký bůh ničitel ze starých zederianských náboženství nebo staré zederianské víry. Chrám se potácel vesmírem nebo plul vesmírem v tichosti nebo déle, než my jsme byli schopni nějakých vesmírných letů, což je teda podivné a děsivé. Přirozeně vědecký důstojník Etok nás urguje, abychom hledali více hvězdných objektů, které odpovídají charakteristikám těchto vesmírných chrámů, a nahrál list, seznam těch jako nejpravděpodobnějších kandidátů v blízkých systémech do našeho situačního logu. Takže my můžeme jako spiritualisti, nebudeme trpět toto kacířství, anebo se na to podíváme a započneme chain quest, chain event, nebo event chain Old Gods. No, já nechci, ale aby mi to smrvilo trošku tu moji tady představu o naší rase, takže pravděpodobně asi nebudeme trpět toto kacířství. Já si úplně nejsem jistý, co to udělá tohle to totiž. Tak rychlý nějaký takový googlení mi napovědělo, že teoreticky by to nemělo nic moc udělat. Respektive je to spíš pro nás teda, protože my už jsme fanatičtí spiritualisti. A ve výsledku ono vám to přidává nějaký influence, energy credity nebo society research, plus to může změnit, může to změnit ten ethics na spiritualisty. Ale my už jsme fanatičtí spiritualisté, takže by nám to nemělo nic udělat. Takže jdeme dál, jasně, podíváme se na to. Podíváme se na to, uvidíme, co to bude. Shrines of the Old Gods, stejně pravděpodobně. Ježíš, oni to změnili. Ne. Ne, dobrý, OK. Oni to změnili tady tohle, ale on tady bylo vždycky napsáno Trackon map nebo go to a blablabla, ale ty to dali sem, jako už jsem myslel, že se nedá trackovat všechno. Dobrá, dá. Paráda. Takže prohledáme nějaký tyhle ty svatyně. Počkej, čím to můžeme prohledávat? Nevím teda, protože situačním logu to nemáme, tak možná... OK, možná tam stačí asi dojet. Dobrá. Jasně, vyšetříme. Pojď zabrat i tohle. Já nevím, jestli budu zabírat úplně tohle. Jakou my máme politiku vůbec diplomatickou, expanzní? Což je border faction plus 100%, to je docela blbý. Output build cost 10% zleva. OK, já to pak dám na belligerent. Já to možná dám na... Ne, kooperativní. Teoreticky bychom mohli dát asi... Aha, sníží to border faction, což by bylo fajn, protože tohle jsou militaristi. Trošku blázni asi, a ještě to je kriminální syndikát. Ambasádu dáme a uvidíme, třeba nám hoděj, můžeme research agreement, ale já to nechci dávat já, protože mi to snížilo influence, myslím, že si to ještě snižuje, si to nepředělali. Dáme nový výzkum a já upřímně už asi začnu zkoumat tohle tady asi, ok, jedem tohle, 56, vidíte to, 56 měsíců, oproti tam tomu to bylo 105 teďka, takže teď se nám to zlepšilo, ambasáda to přijali, jasně, dobrý, ty ambasády byly zabagovaný před updatem, tak uvidíme, jestli to je zabagovaný furt, nebo fungovalo to divně. Archeologové, kteří vyšetřují ten judský křižník na Sanach 2a, poslali svoji zprávu. Jsou zde dvě velké kryokomory v křižníku, nebo v prostřední části křižníku, které jsou navrženy, aby v nich mohl být jeden jud v každé, v nějakém pozastaveném jako stavu bytí, nebo co já vím, co to je. Vzhledem k tomu, jak obrovští ty jutové jsou, tak to zjevně bylo jejich standardní
že to byla jako standardní posádka na plavidlu této velikosti. Nikde blízko lodi nebyly narezeny žádné pozůstatky jútů, ale archeologům se podařilo získat záznamy z počítače, které monitorovaly známky života a zdravotní stav posádky, což poskytlo cenná data jútské fyziologie. To je super. Vole, jútský artefakt, výborně, se už jako kolik jich máme už vůbec těch jútských těch, dva jenom, ok, čtyři ještě zbývají, tak, paráda, no to se nám to hezky tady, tak, asteroid collision, jo dobrý, to nevadí, to je takový malej, já tyhle ty menší anomálie a eventy nebudu překládat, no to, už takhle to trvá strašně dlouho, než se někam vůbec dostaneme. To nevadí. Dáme ty research station output. Uvidíme. Hele, máme 200 teďka aktuálně, jak jsme na tom. Populace mi tady chybí. A opět amenities. Tady je docela dost distriktů. Hodíme sem tu genovou kliniku. Ona přidává amenities trochu. 10. Nevím, co je tohle. Jak se... Construction complete. Jak se otevírá ten jejich druhý tooltip? To se neotevírá? Vo shiftem? Ok, tak nevím. Tak dáme takhle. Dvojtej tooltip. Tohle je upgradeovaný. Kolik máme? Máme docela. Spirits, new wisdom. Jasně. Konečně, destroyer, krystaly, oh no. Tady jde o to, že jakožto Voivolkři, my máme možnost postavit speciální budovu na naší stanici a tím je Shroud Beacon, tedy takový jako maják pro ten Shroud. A my díky tomu budeme moct kontaktovat právě ty Shroudvolkry. Když to tam postavíme, ona nám to vytvoří speciální červí díru, která povede přímo do systému, kde jsou ty Shroudvolkři. Oni teda jinak jsou tady takovýhle místa, kde jsou Knowers of the Shroud. Knowers of the Shroud. Tak možná jedna z těch stanic, to je ono, nevím, jak to funguje úplně. Ale já to nechci stavit úplně přesně jako tam, kde já mám svoji hlavní planetu. To mi přijde takový jako trošku blbý. Takže to chci postavit asi někde jako dál od toho. Ještě nevím, ale kde úplně. Jo, tady máme taky problém. A jo, abych si nechal aspoň kousíček jako prostor. Že kdyby to znamenalo, oni pak dobijou tu soustavu něčí. Já furt myslím, že třeba tady bude ta soustava, on ji někdo dobije, bum, zničí a pak červí dírou na mě bude moc útočit, což je jako nepříjemný, že? Takže já přemýšlím, že to udělám někde jinde. Ale nevím, kde. Takže teoreticky bychom to mohli udělat tady. A nebo tady, na ty vůe. Jo, to bychom teoreticky mohli udělat tady. To by nebylo špatný. Jo, to by bylo dobrý docela, i si myslím. Pojď to tam postavit. Ale proč ty krystaly přemýšlím? Protože na to potřebujete krystaly, abyste mohli postavit tu budovu. 25 krystalů. No já myslím, že to bude to stavit až... Najdete krystaly, ale vy to můžete postavit rovnou, protože vám to ta hra dá do začátku těch 25 krystalů. Ale furt si říkám, že mít ty krystaly je docela dobrá výhoda, ale destroyer jako. Já nevím. Dobrý, necháme to takhle. Tady je další to naleziště, to potřebujeme taky sehnat. Tak, máme další tradici. Specialisti, to by se hodilo 5% a víc, to nám pomůže s Alois a trošku i s potřebným zbožím. Tyhle věci se zatím relativně k ničemu. Tohle je dobrý, tohle zatím nepotřebujeme, to mi vytvoří spousta pracovních míst extra, který já teďka nepotřebuju. Já potřebuji zaplňovat jiný specifický pracovní místa, ne klerky, to je zbytečný. A housingy taky, jo, tyhle dvě věci jsou relativně zbytečné teďka do začátku. Tohle je dobrý, tohle taky ujde, tohle je fajn, ale pak asi dokončíme nějaký jinou tradici. Tak, my jsme to dokoumali, hele. Měli jsme 200 nějakých 7 nebo kolik, teď máme 229. To přidalo docela dost, ten výzkum. Tak, fúzní reaktor, ten myslím, že zatím úplně potřebovat nebudeme, co? Já myslím, že ne. Pojďme dát tohle z toho energy kredity trošku zvednout. Spotřební zboží nám začíná klesat. Někde musíme vytvořit fabriku na spotřební zboží. Pravděpodobně tady.
Tady máme ještě nějakou populaci. Já jsem vytvořil i tady. Takže teďka, když vlastně budu produkovat... Já ještě tady můžu postavit ten Alois. Tu budou na ty Alois. Ha! Zavřeli to! Aha! A přišli o Casus Belli. Zavřeli svoji branch office, takže tady máme kriminalitu, takže tohle můžu zbourat. Zatím to necháme. Já to pak nahradím tím Psycorps. Ale teď ještě nemáme na to sílu. Jej. Bude sranda tady s nima. Kolik máme sílu my? 659. Kolik byla tady síla? 560. No ještě pár lodí vyrobíme a pak se tam vrhneme. No celou flotilu uděláme, 20 korvet. Pojď mi postavit tohle rozhodně. Máme tady někde tu loď konstrukční? Nemáme, co? Construction complete. Máme. Tak pojď sem. Pojď mi zabrat ještě tohle. A tady mi pojď postavit starport. A my teoreticky můžeme ještě zabrat tohle. On to nechce. Ale tady nějaká nová asi. Ne, to jsou furt oni. Tady, ne, to jsou taky oni. Ty vole, jsou rozlezlí. The spirits have granted us new wisdom. OK, na někoho jsme narazili, nový kontakt, dobrý. Nový výzkum, pohoda a FTL inhibitory, ty se hoděj. Tyjo, tohle se taky hodí, poprčí. Dáme chemical plant, potřebujeme ty suroviny rychle, já jsem na ně vždycky strašně pomalej, ale oni se hodí strašně rychle. Planetární administrace, paráda. Jako spiritualisti potřebujete docela dost spotřebního zboží, jsem tak nějak vyzjistil. Musíme nakoupit něco. Z začátku je to dost těžký to udržet, nebo já upřímně nakupuju. Hele, viděli jsme kometu, plus 5% happiness, dobrý. Jo, tady ten projekt. Interdimenzionální obchod se zvedá, to je super, to je jak jsem říkal na tom Gamma Draconis, že máme tu trhlinu interdimenzionální, tak to je ono. Guvernéria 322 má novou vlastnost, potírá kriminalitu. Výborně, no tak tím pádem tohle tady rozhodně můžu zbourat teďka aktuálně, protože když on sám potírá kriminalitu, tak já to tady fakt nepotřebuju a dáme sem genový kliniky teďka teda. Tak, no a tím pádem já myslím, že bychom to mohli tady asi takhle hezky ukončit. Ještě změníme politiku na kooperativní, ano, yes, děkuju. To nám bude na poškozování vztahu nás to bude stát 0,25 influence, ale to já nedělám, nepotřebuju zatím. Postavíme tady stanici obranou. Tak, to jsou ty staří bohové, svatyně. Dešifrování piktogramů v Benefactress svatyni bylo mnohem snazší, než jsme očekávali. Všichni zapojení lingvisté popisují jazyk, že jako je rychle si ho spojujou a rychle jim to tak nějak jako zapadlo do jejich myslí. I přes veškerý to stáří a tu komplexnost, nebo komplexnost. Avšak ty nápisy nedávají příliš smysl, než jsou zkombinovány s dalšími nápisy, které jsou spojeny se zbytkem Quadrumvirate, prostě se zbytkem asi nějakého toho božství, co, nebo co já vím. Kde je ten zbytek? Počkej. Tam Old Gods, tady to je. A tady, ok, to je dvojka. Ale já si tam možná musím jít postupně. Jo, akorát už mi to netrakuj, to mě bude vadit. Dobrá, tak jo. To bude pro dnešek z tohohle videa všechno, z tohohle prvního videa z nové série The Stellaris. My pokračování opět tradičně
budeme dávat a bude probíhat na streamu v sobotu od 18. Já se pak pokusím v neděli ještě nějak přes den vydat další video a s tím, že potom i v neděli bude pokračovat takhle, uvidím, jestli to půjde, buď je 50-50 šance, že žádný video v neděli nebude, protože budu pryč, a nebo že budu tady a budu moc natáčet video, takže to je 50-50, je to ve hvězdách, uvidíme, asi uvidíme v sobotu. A jinak by byl v neděli rovnou stream od 18. No, z tohohle videa je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z nového DLC Overlord a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.